7-1 si hodil. Hlavně, že to byl můj nápad, že si zahrajem. To ještě netušil, že to bude takový masakr. Já jsem si říkal posledně 4-3, jak si říkám pohoda, ty ano. No to víš, to bylo po půlnoci. No tak podmínky jsme měli oba stejný, veď? To mi to nemyslelo. Papa. Tak říkaj jít kšá. Nikam nepůjdu, tohle je moje. Rád slyším, že jsi to neviděl? Ne, to jsem neviděl.
Zajímavá situace. Co když ti dám map? Možné. Já mám pocit, že proti tomuhle není obrana, tyjo. Není, no. No, to není možné. Já jsem si už dávno chtěl tím pěšcem pohnout na hardwayce. Sakra, moment. Co něco jsi vymyslel? Ne, v pohodě, dobrý. Já, že jsem si tam přednastavil ten tah a koukám, že to třeba vůbec nemusí být ono, tyjo. Tak si říkám, aha. Naštěstí to jde zrušit, ty přednastavený tahy. Nevím, na tom nic nevidím, jako podle mě. No, tak aspoň ta poslední hra dneska, tyho, jo. Tak to bylo brutál, tohle. Tato poslední hra byla ale dobrá, no, jako co si budem povídat. Jo. Ta stála za to.